Já jsem velmi rád, že v našem improvizovaném studiu mohu přivítat fantastického mladého nadějného, i když už mu dostane hodně fousů, motocyklového závodníka David Filipín. Dobrý den, zdravím tě, Davide, ahoj. Zdravím, ahoj. Ahoj. Tak prosím tě, Davide, představ se nám, kolik je ti let, jak dlouho závodíš a vlastně v jakém šampionátu aktuálně teď můžeme vidět a na jakém stroji. Je mi 20. Závodím vlastně v kategorii Super Sport 300 na Kawasaki Ninja 400, takže máme to vlastně trošku omezený elektronikou kvůli Yamaha R3, co by jako výkonnostně nestíhali. A závodím v šampionátu Alpe Adria, co jsem byl vlastně 2 roky zpátky, nejlíp 7. celkově. Účastnil jsem se i oficiálně FIMu evropského, tam jsem byl celkově 3. Pověz mi, jak se k závodění dostal? Jsi ze závodňácké rodiny, nebo patříš k těm, kteří to nedostali v podstatě jako do kolíbky, ale třeba si viděl v televizi Valentina Rossiho a řekl si, hele, mámo, táto, já chci být jako on. Jak to je? Je to, jak jsi teďka řekl, je to tak z té televize. Díval jsem se na Brno 2015 a strašně se mi to líbilo, tak jsme hledali způsob, jak se tam dostat. A tak jsem vlastně do roku 2021 závodil za juniorský tým v Brně, v akademii. Takže tam mě naučili všechno, začínal jsem od minibajku, úplně fakt od malička. Začal jsem pozdě, začal jsem ve 13. No a to jste někam zatelefonovali, nebo si přijel na brněnský Masarykův okruh a řekl, hele, já jsem budoucí tady vaše hvězda, vemte mě. Normálně takhle si přijel, jo? Normálně jsme napsali mail, my jsme telefonovali, domluvili zkusku, prošli jsme nějakým stupním prostě tréninkem a tak dál. A pak jsme normálně závodili, co se týče jako minibajků a přešli jsme potom na větší, přešli jsme na 300 a tam jsme vlastně teďka 3. rokem 300. Takže jsi ale sedl na minibike a hned ti to šlo, protože asi předpokládám, že možná rodiče doufali, že ti to nepůjde a že ti to omrzí a že řekneš, hele, to není ono, zpátky k fotbalu, takže hned jsi byl dobrý, jo? Ty on nebyl. Ne? Byla to ze začátku taková tragédie menší, jakože bylo to jako těžký, protože tím, jak jsem začal pozdě, byl jsem prostě vysoký, těžký na tu dobu, bylo mi 13 a závodil jsem proti klukům, kterým bylo třeba fakt 10, 9. A takže to bylo těžké ohledně tohoto, tak jsme prostě museli co nejrychleji vyjít na větší kubatoru, tak jsme trénovali, ale potom to nějak vyšlo, tam bylo hlavně prostě o to furt jako pokračovat a i když ty výsledky nebyly optimální, tak prostě furt jako každým závodem prostě zapomenout, nastartovat znova, prostě vyčistit hlavu a začít znova ten další závod. A jak by si sám sebe vlastně charakterizoval, co se týče toho tvýho ježdění? Seš spíš jako agresivní, nebo seš techničtější jezdec? Jak bys charakterizoval sám sebe? Já jsem techničtější víc, jako já jezdím hlavou. Já se nepouštím moc úplně do těch agresivních soubojů nebo takhle. Ne, že by mě to nebavilo, to mě to baví, ale s tím přichází prostě ta šance, že ten závod se nedojede, něco se stane, nemáme zas úplně tolik těch náhradních dílů prostředků, aby jsme to dali během třeba tého půl dalšího dne dokupy. Takže jezdím spíš hlavou. A to je dobře, Je to dobře. A spíš se snažím vždycky toho soupeře jako psychickou hrou vydeptat. Já si to prostě načítám, pak třeba 4-5 kol si ho načítám, jedu o mě v podstatě nevidí a jedu za ním jako tak, že úplně stejně. Najdu si, nedělá ty chyby v těch zatáčkách a pak mi to tam vychází, že prostě mu to tam pošlu a... Takže taková hyena trošku, malinko, ale jo, prostě vysoké IQ, i tak se prostě musí jezdit. Já si pamatuju, když Valentino Rossi říkal o Marku Marquezovi, který v podstatě vletěl do té nejvyšší kategorie MotoGP a byl to neřízená střela. Jezdil takovým způsobem, že Valentino Rossi říkal, hele, přijdu doby, kdy se ti to vymstí a už prostě všechno nebo nic, kdy se to jako změní. Myslíš, že ta doba už jako nastala, že se závodnicky posunul a že už to nebude takový ten ultra blázen, který sázel všechno na jednu kartu? Jo, určitě se to změnilo, jak nám přišlo to zranění v roce 2020. Ano. 2020 myslím. V Cherezu vlastně od té doby se to změnilo. Mohl se vrátit v plném nasazení, že oni to uspěchali, vrátil se, prostě spadl znovu a pak vlastně se vyřadil přes rok a půl se vyřadil. A od té doby, kdy se vrátil, tak už to nebylo ono, ta Honda šla potom výkonnostně taky dolů, takže vlastně tím on s tím svým stylem nemohl ten styl upravit natolik, chtěl jezdit furt stejně, ale neslučovalo se to vlastně s tím jeho jezdním stylem, jak on má ten jezdní styl, takže tam to potom nastal ten zlom
a proto vlastně letos přešla k Ducati k agresivnímu a tam se vlastně učí znova, protože ta Ducati je úplně celkově jiná. Honda byla ohebnější, Ducati je prostě rychlejší, ale tvrdší, takže tam taky se ten styl musí poupravit. Mně napadá, ty jsi mluvil o té svojí závodní taktice, že si načítáš toho soupeře, ale co když se stane, když za sebou cítíš někoho, kdo to má podobně jako ty, radši ho na chvilku pustíš a čapneš ho, nebo vyvolává to v tobě nervozitu, když víš, že je za tebou někdo, kdo v podstatě ti chce nechat ochutnat tvoji vlastní medicínku? Je to tak, přichází to tam, jako ta nervozita, vím, že tam ten tlak vyvíjí, že jako se snaží ten tlak vyvíjet, ale ten člověk to musí psychicky vlastně udržet v sobě, nenechat se vydeptat, protože třeba vím, že prostě se snaží dělat to stejný, ale většinou tam fakt jezdíme v těch 300 ve skupince třeba i po 6-7, takže tam se to prostě na rovnici narovná vedle sebe do zatáčky, pak se to zase skládá, takže tam nejsou jakože málo častých vidění, prostě normálně lokty, šťouchání, všechno, tam je to takový jako či fakt o lokty v těch 300, ale ten tlak tam na mě je vyvíjený, ale snažím se to vždycky nějak udržet, že se to nějak většinou ujedu, většinou. Ty i teď seš chlap jako hora, což já mám to srovnání, jo? Já když kolem mě v tiskáči na velké ceně Brna na mistrovství světa procházel Dani Pedrosa, někdejší hvězda Hondy, tak já jsem seděl, takhle jsem seděl a prošel Dani Pedrosa, který byl ještě o hlavu menší, než když já jsem seděl, jo? Takže ty seš hodně velký chlap i teď v podstatě. Je to handicap, nebo zase seš tak ohebnej, že se tam dokážeš prostě na tu motorku poskládat? Je to handicap spíš, jo? Jakože i vlastně, kdybych si držel nějak tu váhu, ale ta výška to prostě limituje, jsem na tu 300 už tak velký, nejlíp by to chtělo prostě skočit z té 300 už na litra, to je prostě taková, jakože tam by se to už srovnalo i váhově a výkonnostně, ale člověk se může snažit, jak chce v podstatě a i prostě fyzicky to nějak zvládat, jakože ohebností a takhle, to na to jsme v tom dobře, ale prostě nemám v určitých možnostech, třeba na rovinkách, šanci oproti třeba fakt 13-14 letým klukům, co váží 20 kg i z posteli a měří 120 cm, že jo. Počkej, ty jsi říkal, že jsi viděl velkou cenu České republiky v Brně 2015. Tu jsem ještě moderoval na Nova Sportu, tak pamatuješ si mě úplně ne, viď? Je to tak, ale to bylo takový namíchaný, ale jakože... Jakože tak aspoň trošku. Hele, z těch vzorů, pokud se bavíme o těch vzorech, tak kdo tvému srdci je nejbližší a nemusíš zůstávat v České republice, můžeš jít do celého světa, kdo je prostě ten tvůj absolutní top guru a proč? Tak je to Valentino Rossi. Jako mi se to líbilo vlastně už do toho 2015. I ty ještě hodně mladý, ale pořád ještě Valentino. Ještě furt. A prostě jak to bylo tím přístupem, jako tou osobností, jakože vlastně se to bralo, jak kdyby on prostě byl to MotoGP, že prostě na něm se to jakoby postavilo. Ne, ono se to tak nebralo, ono to v podstatě tak bylo. A ještě i když skončil, tak to ještě pár let asi bude. Takže tam to bylo hlavní, ale teďka vlastně co odešel, tak furt tam jako nějak se držíme kolem toho, ale už to tam přebíhá i na ty mladší, jako třeba Morbidelli a tak dále. Z nižších motor tam taky jsou Aldeguer, Moto2 třeba, Holgaro, Moto3. A ty od těch kluků se dá učit i od těch mladších, než jsem já, tak se od nich dá furt něco pobrat, jako přichází s novýma věcma. Takže od nich se taky dá strašně moc toho pobrat. Jaký jsi typ pilota, co se týče boxů a práce v boxech? Jsi schopný mechanikům dobře poradit, nebo to je věc, kterou se člověk učí celý život a spíš to necháváš na nich a maximálně jim věříš? Nebo už se i do tohohle v vozovkách pleteš a teď to myslím v dobrém slova smyslu? Jako? Jasně. Já jsem takovej, že já si fakt s tou motorkou sedím jakože fakt jak jedno tělo, že já fakt jako cítím každou nějakou nerovnost, co, jako kdy co zabírá, spojka blbě zabírá, tam to nevychází převodama a takhle. Takže když se vrátím do boxu, tak to napojíme prostě na data, na počítač a všechno probereme s mechanikama. A potom vlastně mechanici, co jsme na tom pracují tam díl než já, regulérně byli prostě, začali dřív i v jiných týmech. Takže hodně mi radí i oni spíš a ten člověk se to prostě učí, já jsem se to učil, doteďka se to učím vlastně, jak to úplně fakt do detailu jim to nabídnout, aby to co nejlíp jakoby pořešili tu motorku. A potom vlastně se jenom pořeší, vylepší ta stopa, prostě kde mám třeba víc přidat, kde mám začít brzdit až a podle toho se až řídíme, takže vlastně se řídím podle toho, co mi spíš oni řeknou, tak jakože se řídím skrz ty data, kde mám jakoby začít ty brzdy třeba posunout, kde mám dřív přidávat a takhle.
Ale co se týče i práce v boxu, tak se učíme i tak prostě, jo, jakože ty převody, jak to funguje, plus minus, a jak to dát, když tak po případě něco sám dokupí a i takhle. Takže tam furt něco probíhá jako skrz tohle nějaká práce. Co se týče okruhů, těch si ochutnal asi ve své kariéře už hodně, tak jaký je tvůj nejoblíbenější a proč? Nejoblíbenější asi mám dva. Z jednoho důvodu Brno, protože tam vlastně jsem byl jakoby doma, tam jsme jezdili fakt často, to mám načtený úplně asi nejvíc. A potom Slovakia Ring na Slovensku. A proč zrovna? Protože Slovakia Ring to slyším jako od řady pilotů, nejenom od vlastně vás, motocyklových závodníků, ale i od závodňáků, třeba Myčánek Motorsport taky na Slovakia Ringu jezdí úplně fantasticky. Tak v čem je Slovakia Ring tak dobrý? Slovakia Ring aspoň pro mě je dobrý v tom, že tam je úplně všechno. Jsou tam prostě dlouhé rovinky, dlouhé zatáčky na srdíčko, de fakt na té 300 se letí prostě pod plným plynem, ta motorka s váma tancuje prostě do výjezdu úplně všude. Ještě mi řekni, co říkáš na příběh v podstatě Karla Abrahama, který taky nebyl považován za ten ryzí talent, jako třeba Lukáš Pešek, ale když si potom vezmeme komplexně tu jeho kariéru, tak třeba v premiérové sezóně MotoGP bojoval o nováčka roku s Kalem Krčlovem, jo? Dokázal zajíždět kvalifikace ve chvíli, kdy tam byly Rossi, Lorenzo a podobné hvězdy, dokázal, já nevím, že to tuším Silverstone nebo Velká cena Velké Británie, dokázal na jedno kolo tam být pátý v půl vteřině s Valentinem Rossim. Vyhrál závod mistrovství světa, jo? Což je jenom pár lidí v československé historii, tak co říkáš na tu jeho kariéru a ještě i s ohledem na to, že byl vždycky ten podceňovanější a často slýchával to, že na to v podstatě jako v uvozovkách nemá. Já si myslím, že Karel odvedl prostě fakt super práci. Ono se to jednoduše komentuje jako negacema, protože ty lidi nevidí všechno úplně. V té televizi vlastně ukázaný jenom ten výkon. Podle se, že kariéra to byla jednoznačně úžasná, protože když to někdo poměřoval jako na peníze, říkalo se, že vlastně Karel Abraham závodil jenom díky bohatému tátovi, tak pokud si představíme ten svět Formule 1 nebo svět MotoGP, tak tam pokud nejste Lewis Hamilton a nebo Sebastian Vettel, tak každý má extrémně bohatýho tátu, jo? To prostě jako jinak nejde, že musíte mít super zázemí, obrovský talent a ještě kupu štěstí, aby se to jako sešlo a tam se to skutečně sešlo. Filipa bys charakterizoval jak jako pilota? Jak ty čteš jeho závodní myšlení a to, jakým způsobem on se prezentuje na závodní trati? Tak Filip je určitě fajn klub, my se známe jako ani takhle, prostě to bylo z nějakých událostí, z nějakých tréninků, až závodů a takhle. A co se týče jeho závodního stylu, on to hodně vylepšil. A i tím, jak trénuje vlastně na Husqvarně, na motardech, nebo tak nehorázně lítá, prostě poukem do těch zatáček, trénuje jako fakt hodně. A akorát buď třeba v závodech, co se týkalo loňského roku, tak buď tam nebylo nějaký štěstí, že se tam prostě kazilo hodně věcí. A někdy je problém, si myslím, třeba zajet fakt to rychlý kolo kvalifikací jedno, ale v tom závodě má dobrý race pace, má tam dobrý výsledky, drží se jako dost dobře, když nepřijde nějaká příhoda, a je to třeba zdravotní, nějaký třeba armband nebo něco takového. Jinak je teda Filip jako fakt fajn kluk a myslím si, že to dokáže dotáhnout daleko, když... No a teď ještě otázka z nejostřejších, kdy uvidíme tebe v mistrovství světa, jaký je tvůj plán, do kolika let? Tak... Protože člověk musí mít sny a musí mít plány a rozhodně nesmí být skromný, protože malý ten, kdo má jen malý cíl. To už říkala Věra Čáslavská. Je to tak, držíme se furt jako toho plánu, prostě fakt jako já v tom věřím, jako snažím se úplně všema způsobem, jako fakt tam jako co nejvíc zlepšovat, dostat se co nejdál. A co se týče mistrovství světa, tak teďka je konkrétní asi takový postup dostat se zpátky aspoň do té Evropy. Tam se nějakým způsobem držet, samozřejmě sehnat co nejvíc sponzorů, co měli prostě chuť a do toho jít s náma, protože teď v té době je to těžké sehnat prostě nějaký ty sponzory, ať už jsou jakože dobrý nebo na dlouhodobou dobu. A udržet to s náma a dostat se teďka aspoň na divokou kartu do Mostu, do 300 by to chtělo, to by jakože to je takový teďka ten cíl, takový ten dream top. A tam se co nejvíc předvíst, co nejlíp jako ukázat nějaký nejlepší výsledek a prostě jinak dál prostě dřít, věřit tomu a doufat, no, ale jako ten cíl tam je. A my ti hrozně moc držíme palce, ať se daří a budeme tě velmi bedlivě sledovat. A děkujeme, že jsi dorazil na Czech Drive. Dámy a pánové, David Filipín, děkujeme! Děkuju.
Samozřejmě, pokud byste od Davida chtěli podpisovou kartičku, tak tamhle na pultíku, fotografie a tak dále, podpisy, všechno můžete, sdílejte na sociální sítě, přesně jak David říkal, jedna věc je velký talent a další věc jsou ty korunky, které musíte sehnat pro vaše závodění, takže čím víc bude vidět, čím víc o něm bude slyšet, tím snáze se může přiblížit tomu svému velkému snu, který nám teďka tady přiblížil.